podívejte se, co mám v rukách a u čeho to stojím. Našeho vinohradu v areálu Gastrosan. Nějaké vínečko tady, nějaké hrozinky. To je tematické, proto jsem je takhle utrhl. Stojím tady na tomhle místě, protože vás dneska chci pozvat ještě jednou, už jsme vám to poslali asi před měsícem, ale teď to chci ještě jednou dělat takhle živě na naší akci, která se jmenuje Gastrosan Vinobraní. Koná se to v pátek 19. září, už 10 hodin je ráno sraz tady v areálu a do hodinky se odebereme a odjedeme na jedno tajné místo, které je pro vás překvapením, bude to něco nového, kdo jsme ještě Vinobraní nedělali. No a já bych rád vás, obzvlášť těm, kterým teďka tohleto video posílám, vás pozvat, protože si vás vážíme a jste pro mě důležití a pak, když si najdete ten čas dorazit za námi, tak nám to udělá velkou radost. O co půjde taky? Nejenom o to, že přijdete k nám a budete se prostě bavit, nebudete mít žádný starosti. Bude o vás postaráno, budete mít co jíst, co pít, budete mít výborný víno, burčáč. Samozřejmě holky, které se o nás starají, jsou taky skvělí vždycky, takže to už znáte. Kteří neznáte, poznáte. Co tam bude ale ovšem navíc? Když dojedeme vlastně na to tajné místo, tak nás tam čeká prezentace značky Robocoupe ve smyslu toho, že tam jsou všechny stroje vystaveny a bude se vlastně jednat o takovou motivaci k prodeji. O to, abyste byli jistější, když ty stroje budete někde ukazovat. Na každý stroj si budete moct šáhnout, rozdělat, nakrouhat něco, vyčistit případně, prostě cokoliv. Takže to jenom ať víte, že to bude tak zhruba na hodinku něčeho, co nás taky posílí v obchodě. No a pak už nás čeká prezentace u takového vinaře, který je u nás tam jako soused. To je takový nový vinař, to ještě neznám, ale je zajímavý v tom, že dělá vína, které nejsou vůbec chemicky nějak postřikována. Protože to je zajímavé a dělá netradiční druhy, takže na to se těšte. Podíváme se i v tom areálu, kde budeme, na takovou stylovku, která tam je. To nechám pořád jako překvapení, no a samozřejmě nás čeká turnaj v ruských kuželkách, ale to jsme pozvali velice kvalitní kapelu hudební, takže si myslím, že zábavě nebude nic bránit. Udělejte si čas, klidně i do soboty, anebo do neděle, kdo bude chtít. Nabízím vám ještě jednu variantu. Pojďme teda to v pátek takhle zapít to vinobraní a v sobotu se potkejme a vyražme tady na kolech po okolí. Kdo bude chtít, klidně to můžeme udělat, máme tady na penzionu kola, které se dají půjčit, takže nemusíte řešit. A je to pěkný kraj, který se dá obět a já se vám rád pověnuju. Takže to je takový návrh, kdyby někdo chtěl, tak tady zůstaňte a něco vymyslíme i v sobotu a v neděli pojedete domů. Takže to je všechno z naší Jižní Moravy, z Pohořelic. Loučí se firma Gastrosan, Michal Kubant a vlastně celý tým, Renata i Marek se na vás těší. A doufáme, že to všechno vyjde skvěle i počasí. Ahoj!